Tak ahoj, já vás vítám u dalšího týdne života. Zase se toho stalo spoustu. Zdravím vás zároveň tady z mého improvizovaného studia, to znamená z mého pokojíčku. A právě teď se nacházím na statku, kousek od Velhřimova, kde probíhá jeden workshop pro muže. O tom vám taky dneska řeknu, hodně se o tom budeme dneska bavit. Ale napřed vám řeknu, co jsem tento týden dělal a co jsem zažil. Jdeme na to. Minulý týden v neděli jsem s kamarádkou a jejím synem Mírou navštívil takzvanou Velkou Ameriku. Vy, co to znáte, tak víte, že to tam je nádherný nafocení, takže jsme udělali parádní fotky. Samozřejmě tam dole se dá i koupat, mělo by to být čistý, zrovna se tam někdo koupal. Samozřejmě jsem tam pro vás natáčel, takže vám právě teď pustím záběry. Takže kamarádi, kamarádky, blížíme se kam? Do Ameriky. Do Ameriky. Přesně tak. Chlapče, jak se ti tu líbí? Jo, to je fajn. Tady už je to jako takový jako fajn. Fajn? Dole někdo plave? Taký plavčík. Můžeme jít i dolů. Každopádně počasí nám teda vyšlo úplně krásně. Dneska. Takhle. Takže jo, zatím nejhezčí místo, co jsme našli. Koukněte na to za mnou. Nádhera, Velká Amerika. A ještě s fajnovýma lidma tady. No. S Mirečkem. No. Mirečku. Co? Nic. Ahoj. A s modelkou. Ona to nemá ráda, pardon, ale je to modelka, vidíte tohle. To musíte posoudit sami. Prostě modelka. Napište do komentářů. Napište do komentářů. Hashtag na modelku. Jak jste mohli vidět, tak Emmy je velice, velice krásná slečna a na to, že už má syna, který mu je 13, tak jako opravdu... Chlapci, schválně napište mi dolů komentářů, jak se vám Emmy líbí, zkuste ji ohodnotit od 1 do 5 jako ve škole a taky mi tam napište, jestli byste chtěli, aby se Emmy objevovala častěji ve videích, případně třeba jsem jí vzal do fitka na nějaký trenál. Jdeme dál. Pondělí tréninky volání, od rána do večera, to vás samozřejmě nezajímá, ale v úterý už to bylo nabitější, protože za mnou přijel jeden dobrý kamarád Jirka, který je taky youtuber a natáčeli jsme několik videí pro vás. Za prvý učil jsem ho odšťavňovat a dali jsme společně takovou zeleninu ovocnou šťávu, můžete se na to podívat právě teď. Tak čau, já vás zdravím, dneska máme úterý a přijel za mnou youtuber All Mobile, neboli Jirka. Čau Jirko. Ahoj, zdravím. Ahoj, ty jsi vlastně za mnou přijel proč dneska? Zajímá mě tvůj odšťavňovač a šťávy, které s ním děláš, takže proto jsem přijel, abych to viděl. Takže se to chceš naučit? Chci to spíš vidět, jak to funguje, co to umí a jak to chutná. Dobře, výborně, tak já ti tady ukážu. Jsem připravil ovoce i zeleninu. Tady máme nějaký ovoce, jablko, pomeranče, banán a ze zeleniny máme okurky, mrkev a rajčátka. No a tady máme můj odšťavňovač, který už si možná viděl někde. Viděl jsem ho na sociální síti, myslím na Instagramu. Co tam dělal? Dobře, výborně, no, ten jsem ho tam fotil. Každopádně je to úplně jednoduchý, vzadu je takový vypínač, zapínač, že takhle obejdu. Tak je tam prostě tlačítko, že jo? Tím tlačítkem prostě nahoru to zapneš, když ho dáš dolů, tak se otočí vlastně chod, přesně tak, kdyby se tam něco zaseklo, tak dále. Takže si to klidně zapni tlačítkem nahoru. No a můžeš to tam pomalu sázet, přádi si to sem nahoru a tímhle si, kdyby to tam nešlo, můžeš si tím dopomoc. Přesně tak. Takže než začneme mrtvý, to si bude úplně samo, tady to nadevřeme, aby nám to tlačkálo. Co budeš samo, no? Máš nějaký zkušenosti s odšťavňováním? Jo, už jsme jeden odšťavňovač natáčeli u mě doma, ale tenhle bych řekl, že je lepší. Fakt? A v čem? No, přijde mi, že má větší sílu. A točí pomaloučku. Tak. Už to je, hele, z toho je hodně šťávy. Super. No, možná je lepší střídat třeba tvrdší s měkčím. Jo, aby tam člověk nerval jenom to tvrdý, určitě, ale dá tam prostě i měkčí. Prokládá to. Samozřejmě, jo, se hodně doporučuje zelenina odšťavňovat. Tak mu dáme rajčátko. Dobrou chuť. Dobrou chuť. První pořádná šťáva, kterou si udělal u mě. Odšťavňovač. Přesně tak. Na zdraví. Na zdraví.
A G, děti našich rodičů. A hodní youtubeři. Hmm. Tak to je zajímavá chuť, ty. To je úplně něco originálního. Jel jsi někde takový? Ne, to jsem v životě nepil. To se s ničím nedá srovnat. Jak to je namixovaný všechno dohromady. Zajímavý. Přitom je to docela dost zdravý, víte, tam celá zvor trošku cítit. Je tam ta mrkev. To jsem udělal dobře, že si řekl, že jenom kousíček toho zázvoru, protože jen tak decentně, tak lehce, tak akorát, že to opravdu nepálí, dělá to takovou doprovodnou chuť. Za druhý vám chci na Jirkovi ukázat takový úplně primitivní, snadný cviky, až takový rekreační, ale věřím, že spoustu lidem dokážou pomoct, protože právě těmahle cvikama zapojíte ochablý svaly a bude se vám líp chodit, budete se cítit líp. No mrkněte na to. Tak jo, teďka si jdeme zacvičit. Jdeme si zacvičit úplně základní cviky na záda. Jsou to cviky, které vlastně zapojí svaly, které mají hodně velkou tendenci ochabovat. A možná někoho z vás můžou bolet záda, můžete mít problémy, možná i špatně držíte tělo, možná tak jako různě jste pokřivený a podobně. A tohle jednoduché cvičení, které můžete všichni zvládnout doma, nic tomu nepotřebujete, jenom vlastní tělo, nějakou podložku nebo koberec. Tak vyzkoušíme. Takže já tě požádám, aby jsi si lehnul na prsa. Tady za mě. Přesně tak. A budeme nadzvedávat ty ruce nahoru. A vlastně dávat takhle lopatky jakoby k sobě. Jo? Zkus to. S výdechem. Ne, nahoru, jenom nahoru. Stáhneme ramena, tady to uvolníme. Přesně tak. A tady zapojíme tyhle svaly. Pojď k sobě, nahoru. Zvedni ruce. S výdechem. Polož dolů. A výdech, pojď nahoru. To je ono, ještě. Tady, pojď nahoru. Tak, povol. Nahoru. To je ono, tady to je krásně uvolněný. A krásně zabírá jenom tady. Ty svaly, pojď. Jo, klidně můžeš jakoby vlastně takhle a nahoru. Takhle, takhle, přesně tak. Pojď dolů a nahoru. Tak to je jeden základní cvik. Cvičíme to tak dlouho, pojď nahoru, dokud se nezačnou ty svaly klepat. Samozřejmě každý to zvládá trošku jinak. Když je někdo slabší a fakt má hodně ochablý ty svaly, tak mu to stačí dát to třeba 6x a už ucítí takovou zvláštní bolest, protože ty svaly začnou pracovat a samozřejmě se to začne klepat, ten svalový třas. To je první cvik a druhý cvik, co si vyzkoušíme, je stahování, jakoby simulace stahování kladky. Takže natáhni ruce před sebou nahoru a jako když jedeš dolů s kladkou. Pojď dolů. Tak. A budeme se snažit tlačit zase lopatky k sobě, jo, dole. Tak, nahoru. Nádech. A dole a k sobě. To je ončo. Nahoru. A dolů. Pojď. Tyto cviky klidně můžete cvičit jednou denně. Jsou naprosto vhodný úplně pro každého, takže jak pro kluky, tak pro holky. Vím, že vám to pomůže a že se vaše tělo a vy sami se budete líp cítit, takže určitě cvičte. No a za další tady mám takovou speciální lampu, která by měla uvolňovat svaly a hojit různý rány a tak dále a tak dále. Takže jsem Jirkovi zkusil nasvítit záda a na to se právě teď můžete podívat. Mám tady jako speciální lampičku pro mé klienty. A když si něco namůžete, něco vás bolí, třeba loket, rameno, cokoliv, nebo takhle záda, nějaký sval, tak se to dá krásně nasvítit, mám to pro svoje klienty. A tahle lampička prý umí zázraky, tak jsem na to zvědav, z dlouhodobého hlediska uvidíme, jak to bude fungovat. Ve středu tréninky, ve čtvrtek tréninky s klienty, pátek neboli včera jsem už odjížděl vlastně na tenhle workshop odpoledne a tento workshop je zaměřený pro muže. Tuto chvíli je sobota večer, vlastně včera už jsme měli nějaké krátké cvičení a nějaké povídání. Dneska jsme měli už víc cvičení a víc povídání a už jsme se posunuli, řekl bych, docela dál. Tento workshop je zaměřený vlastně na vztahy. Je na to, abyste měli lepší sebevědomí, abyste byli víc mužnější, abyste byli víc sexuálně přitažlivější. Tak jsem to zatím pochopil. A já tady mám některé body, které mě zatím zaujaly. Pracujeme s naší myslí, ale pracujeme i s naším tělem. Takže jsou tady takové různé techniky, kde se člověk hodně nad sebou sám zamýšlí, co chce, co vlastně chceme, kdo jsme a tak dále. Docela zajímavý, hodně zajímavý. A pak je tady právě práce s tělem, kde různě skáčeme, tancujeme,
snažíme se porozumět i našemu tělu a tak dále. Takže to je velice zajímavý. Jak už jsem říkal, učíme se více porozumět sami sobě, ale taky ženám, protože to je pro muže, je tady asi 40 mužů. Doufám, že to pochopíte tak, jak to říkám, ale je tady hodně mužská energie. My tady hodně sdílíme vlastně naše příběhy mezi mužema. Takže otvíráme se tady těm mužům, říkáme na sebe, co se nám stalo špatného, co se nám stalo dobrýho, sdílíme to. Tady napsal ještě bod, že se učíme pracovat se sexuální energií. Přesně tak. Možná si to neuvědomujete, nebo skoro nikdo si to moc neuvědomuje, pokud to neví. Ale nějakým způsobem třeba vy kluci na holky působíte nějakou sexuální energii. Už někam přijdete, na někoho se podíváte, tak jak se na něj podíváte, s jakou energií do toho jdete, jak na tu ženu promluvíte, tak na tom samozřejmě hodně záleží a ta žena to z vás vycítí. Takže to se tady taky učíme a různé techniky na podporu sebevědomí. Je to velikánský téma, chtěl bych vám pustit rozhovor vlastně s Richardem, který tady vede tento workshop a na který mě i pozval, takže já mu chci poděkovat skrz toto video. Takže zdravím tě, Richarde. Čau. A děkuji ti za pozvání na tento workshop. Jo. Já jsem vlastně svým divákům řekl a nastínil, co je tady přibližně jako čeká, nebo mě co tady čeká, co jsme tady procházeli se skupinou. Kolik je tady mužů? Zhruba 40? Něco takový? 60. 60 dokonce, no, takže ještě víc. A je to zaměřený vlastně na vztahy mezi mužem a ženou. No, ono je to tak, že to může být na vztahy mezi kýmkoliv. Jo? Ano, to můžeš ano. Mezi kýmkoliv, kde je polarita. No? Rozumím. To znamená, tohle je zaměřený na sexualitu hlavně. Mm-hmm. To znamená na to, jak správně vytvářet co největší radost mezi těma dvouma lidma. Mm-hmm. Rozumím. Kdyby si řekl třeba něco k těm technikám, nebo něco takového, co tady třeba děláme, nastínil trošičku, s čím si tady hrajeme, s čím pracujeme? No, já možná řeknu to takhle. Já jsem se v životě setkal se spoustou náhledama na sexualitu, na to, jak vlastně udělat ženu šťastnou, jak dělat muže šťastným, jo? Všechny tyhle ty techniky, které najdete ve spoustě časopisů, jak potěšit, jak se dotýkat penisu, jak se dotýkat vagíny, ale vlastně za těch 15 let, co tohle dělám, tak tenhle ten workshop je takovým vydestilováním toho, jak pracovat vlastně s tím rozdílem mezi tím mužským a tím ženským. A aby si někde měl polaritu, tak ty potřebuješ, aby jedna ta bytost byla taková citlivější, jemnější, ženštější a ta druhá bytost, aby byla mužtější, to znamená, aby vedla, aby míň cítila, ale aby zase víc rozuměla některým věcem a aby mezi nimi mohla vzniknout ta polarita, tak musí být rozdílný. Jo? A spousta lidí, ten problém je, že dneska ženy umí být mnohem mužtější, oni se umí vést, oni ví, kam chtějí jít, oni studujou, ženy umí často matematiku, fyziku, chemii líp než muži, jo, prostě věci, které byly velmi mužský. A my muži najednou jsme začali tancovat, začali jsme cítit, začali jsme fetovat, jo, prostě takový jako, začali jsme do svého života víc přinášet cítění, jo, to znamená, muži víc cítí a ženy lépe vedou a vlastně se nám určitým způsobem vyměnila ta polarita. A je zajímavý, že dneska holky pro ženy je mnohem těžší najít si chlapa, který opravdu je muštější než oni. A oni to řeší tím, že vlastně jsou sami, jo? Že často nikoho nemají a ty muži zase často jakoby střídají pak ty ženy, protože prostě s těma ženama z jejich pohledu toho mužského se nedá vydržet, jo? Protože ta žena jakoby ví lépe, co chce, než to, co jí nabízí vlastně ten muž, který je víc citlivý. A ten muž má větší intuici, víc si užívá, jo. A to je velmi těžký, protože to pak nevytváří takovou polaritu a takovou pravou polaritu mezi tím mužským a ženským. Na druhou stranu, zase když se ti to povede vlastně jakoby přetočit, což tady děláme, ty techniky, které nás učí prostě pracovat se svalama, záměr, meditace, najít sám sebe, jo, to jsou všechno věci, které jako chlap by si prostě měl vědět, jo, znamená najít to, proč jsi tady, jo. To sebevědomí podpořit, jo. Přesně, pracovat na sebevědomí, jo, že když chceš třeba, ty děláš, jo, ty posilovací věci a tam prostě, když se jako nezvedneš doma a nejdeš do té posilovny pravidelně, tak ti nic nenaroste, prostě nic tam nemáš, takže potřebuješ tu kontinuitu a potřebuješ
mít chuť ty věci dělat. Což spousta mužů dneska nemá. A ty, když máš něco takovýhleho, něco jako silného chlapského svýho, nějaký cíl života, tak to samozřejmě dá té ženě prostor víc cítit, být víc ženská, být víc jemná. A ty ženské věci, které zase jakoby podporují tu ženu, jo, aby byla víc ženštější, tak je tanec, tak je, jsou doteky, masáže, jo, příroda, jo, všechny takové ty věci, kde ta žena může víc si dovolit cítit a uvolnit se, protože spousta žen dneska je takových jako vnitřně stažených, protože se musí o sebe postarat, jo, zůstanou třeba i s dítětem sami a muži jsou zase strašně moc uvolněný. Takže to léčení podle mě toho světa, nebo vlastně těchto těch věcí je, že ten muž najde nějaký fokus, jo, něco, co ho prostě zajímá a zatím si jde. A jako žena pracuješ na tom potěšení, na té radosti, na tom cítění, na tom tančení, na tom flow. Jo, a všechny tyhle ty věci pak vytvořej. A těch technik je spousta, co můžeme dělat. Já to tady nechci všechno popisovat, jasný, ale jasný. Děláme spoustu věcí. Já jsem si právě všiml, že to je hodně o propojení mysli a těla. Určitě. Že tady s tím hodně, hodně pracujeme, něco ano. Řešíme v naší hlavě, jak si říkal, právě uvědomujeme si, co chceme a tak dále. A potom tady hodně se dostáváme do toho těla, zjišťujeme, jak nám pracuje tělo a i tady zapojeme různě dech a tak dále. Jako je, no, to, je to velice zajímavý. No a nějaký další termíny workshopů? Hele, mám, pokud vás to zajímá, jo, pokud byste chtěli přijít, tak mám takový, je to takový mužský festival, který bude právě tady na Váňově statku. A bude to vlastně v září, jak je ten víkend kolem toho 6. září, je to sraz hustých mužů. Asi tady budu taky. Přesně, pojedeš. A v podstatě to hustý znamená kondenzovaný. Jo, to znamená, že my dáváme na stranu všechny ty věci, které nám jakoby vadí. Bude tam přechod přes žhavý uhlíky, bude tam i část, kdy půjde se do lesa. Překonáme nějaký strach, že jo, možná při obavy. Tak, už jenom to přechod těch uhlíků to nevokecáš. Prostě ty mají 570 stupňů a prostě mají, buď to přejdeš, nebo to nepřejdeš. Většinou se teda, ještě se mi na skupině nestalo, že by se někdo spálil. Já to nedělám, jo, na to mám profesionála, který to dělá přes skoro už 30 let. Jo, Ivo Janeček, takže ten tam bude dělat tuto část s těma uhlíkama. A je tam spousta dalších věcí a je to takový průřez těma mýma skupinama. Jo? Já mám takový tři skupiny. Ta jedna z nich vlastně je zaměřená na tátu, na kořeny, jo? Protože spousta z nás mužů mělo problémy s tím tátou. Jo? To jsme taky řešili tady. Přesně, tady jsme to taky trochu dělali. V každé skupině je vždycky trochu z těch dalších, podle toho, kdo přijede. Takže já tam mám vždycky pevný program a pak variabilní program. A bude, je tam v těch mých skupinách pak je další, to je Buddha Bar. Jo? A v tom Buddha Baru vlastně se učíš meditovat. A meditovat se učíme proto, aby si jakoby mohl prožívat líp tenhle ten život. To není prostě nějaká suchá technika. Aby si uvolnil tu mysl, dostali někam jinam, že jo? Ty jsi dneska něco zažil. Jo? Zažil. No. Už mi to, já tě taky zaberu. Já se tě zeptám. Jo? Jaký to bylo dneska? Dneska to bylo hustý. Bylo to hustý, protože já jsem si připadal trošičku jako úplně... Taková energie, co mezi náma prostě proudila, v životě jsem to nezažil a dokázal jsem se na toho človíčka takovým způsobem napojit vlastně, jo, tak to mezi náma plynulo, že vlastně přestanete úplně vnímat okolní svět. Ale to vám samozřejmě někdy vysvětlím třeba v nějakém dalším videu, nebo když přijdete, tak to zažijete naživo, to se strašně těžko asi takhle popisuje skrz kameru. Já ti zase dám zpátky. Jo. Takže to je jedna z těch věcí, kterou děláme, jenom je to... To, z čeho já vycházím, tak jsou třeba staré tibetské techniky, jo, protože mě zajímá buddhismus, mě zajímá meditace, dělám to už od nějakých 15 let, kdy jsme ještě s klukama chodili do lesa, měli jsme cihlu, na to jsme si sedli, přečetli jsme si nějaký způsob, někdo tomu říkal zazen a dosahovali jsme docela zajímavých stavů jenom tak přirozeně. A právě musím říct, že mě tyhle ty věci baví a hrozně rád je předávám těm dalším lidem, protože přesně jako ty Tomáši, ten stav, který přitom zažiješ, je jiný, než když jedeš jenom tak metrem, než když jenom tak piješ čaj, ale když piješ čaj s plným vědomím. Jo? Dneska je takový nový trend, který se jmenuje mindfulness, všímavost. Jo? To znamená, pokud děláš ty věci víc všímavě, tak vlastně víc žiješ, jo? Víc do hloubky. A proč tohle to dělám? Protože mě jednoho dne přišla taková odpověď na Facebooku, někdo se ptal lidí, kteří umírali v hospicech, co by chtěli dělat víc, když by měli možnost znova ten život prožít. A spousta z nich řeklo,
že by míň pracovali a víc by ho prožívali. Jo? To znamená, víc by dělali ty věci, které je bavily v tom životě. To byla jedna věc. A druhá věc je, že by víc byli s těma lidma, který měli rádi. Jo? Takže vydělat víc peněz nemá význam. To asi všichni ví. Ale co důležité je, že čím víc jsi vědomý, tím menší části, nebo tím, jak to říct, mnohem víc za stejný čas zažiješ. Mm-hmm. No to chápu, já to chápu. No? Já jsem slyšel takový termín, že spousta lidí spí. Jo, v tom životě. Ano, ano. A jsou techniky, jak je probouzet. Mm-hmm. Jak si víc uvědomit, že seš teď a tady. Jo, přesně jo. Tak. A ono to není jenom, to není nějaká meditace, jo? To není jenom tak něco. To je opravdu, že ty mnohem víc žiješ, jo? Naplno prostě. A když si dokážeš víc užít ten život, přesně, jo? Přesně, jsi s krásnou holkou, ano. A máš s ní sex, tak co je lepší? Jenom tak se o ní třít a honit se za orgazmem, jo? Dívat se jí na prsa a na vagínu a prostě jak má hezký oči. A nebo být úplně s ní přítomnej a prožívat každý ten okamžik. Tím, že tohle to prožíváš, jo, většinou ty ženy úplně vybuchujou orgazmama, prostě ženy milujou, když jsi s ní totálně přítomnej, prostě, jo, když se o ní jenom netřeš a nejste dvě masturbující bytosti, jedna o druhou, nebo jedna leží a ta druhá se o ní nějak tře. Jasněčka. To by si potom byl stejný jako všichni ostatní. Přesně. Kápu. Tak děkuju moc. Super, hele. A těším se zase příště. Taky, ahoj. Čau, mějte se hezky. Takže jo lidi, máme druhý den tady na workshopu pro muže a musím říct, že je to zajímavý. Je to hodně zajímavý, je tady spoustu chlapské energie, dělá se tady různý cvičení, hodně se pracuje s hlavou, ale hodně se pracuje i s tělem a já se pokusím tady dneska ještě vyspovídat několik účastníků tohohle kurzu nebo tohohle workshopu, jak chcete, aby s náma pozdíleli skrz kameru, jaký to pro ně je a třeba jak jim to mění život nebo v čem jim to pomáhá. Jinak je to tady nádherný, můžete vidět, tady je altánek, tady za mnou je takový rybníček s fontánou, no bomba, tam mám nahoře pokojíček, teď to není vidět, ale je tam, musíte mi věřit. No a teď to jdeme natočit. A úplně nakonec tohohle videa bych vám chtěl pustit pár příběhů, pár otázek, co jsem položil tady účastníkům tohohle workshopu. A možná vám to něčem otevře oči, možná se třeba na příštím workshopu uvidíte se mnou, nebo s Richardem, nebo s náma obouma, protože já jsem z toho nadšenej. Samozřejmě snažím se si z toho vzít co nejvíc. Zároveň se snažím, abyste skrz dnešní video poznali a trošku nasáli tu atmosféru, která tady je a o čem to je. A sami sebe se zeptali, jestli byste chtěli tyhle stránky, které jsem tady zmiňoval, nebo zmiňovali ostatní účastníci, případně Richard v rozhovoru, jestli byste je chtěli rozvíjet a makat sami na sobě. Nejenom po té fyzické stránce, ale i po té psychické a rozvíjet tu mužskou část v nás. Takže to je pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Omlouvám se tady za to osvětlení, že tady takhle svítím na sebe. Notil jsem od Aceru, děkuju Aceru, že mě sponzoruje, že mi dodává tyhle kvalitní počítače, na kterých i tady můžu pro vás sestřihávat vlastně tyhle ty videa, protože se tady připravuju scénáře, mám tady ještě jeden Acer, na kterým to budu stříhat v noci, aby to mohlo v neděli večer vyjít. Díky moc za sledování, já jsem Tomáš Lukáš, jsem osobní fitness trenér, můžete ke mně dorazit na trénink, trénuji v Praze, mrkněte ke mně na web tomáslukáš.cz, no a těším se na vás zase za týden u příštího videa. Ahoj. Co ti tyhle workshopy mění v životě? Nebo co ti to dává do života? Dalo mi to dokopy vzťah s otcom. Predtým bol otec pre mňa najhorší človek na svete. No a tým, že som si urobil, vyriešil vzťah s otcom, tak sa mi to vyriešilo aj v práci so šéfom a tak ďalej a s autoritami. To malo zásah do vzťahu, takže s partnerkou sa na to vyriešilo. No a hlavne sám pre seba. Pre mňa to bolo najväčší. Mm-hmm. Třeba zvedlo ti to nějak sebevědomí nebo něco takového, co tady děláme, jasně, techniky? Já jsem byl předtím taký mamánek, taký zženštilý, taký jemný a vlastně počas několika rokov, jak jsem navštěvoval kurzy, nenavštěvoval, pracoval jsem na sebe, tak jsem zapracoval přesně na těch věcech, které mi chýbaly, čeho jsem se bál například, čeho jsem tam nemal, jako to, ten mužský vzor toho otca. No a
nevím, jak to pomenovat, ale teda zvýšil sami sebavědomě. Mm. Dobrý, stačí, nebudu tě trápit. Pro koho by si to doporučil, pro jakýho muže? Tenhle workshop. Třeba konkrétně ten, co tady teďka zažíváme. No. To je jedno, který. Prostě, podle mě každý ten kurz je pro každého muža. Záleží, či si ten frajer dovolí priznať, že niečo by mohol zlepšiť a ten, čo sa bojí niečo za sebou robiť, či nájde odvahu prísť. Mm-hmm. Tak jo, díky moc. Jdeme dál. Tak, můžu se zeptat? Co ti tyhle workshopy dávají nebo mění ve tvým životě? Hele, mě toho změnili poměrně hodně. Myslíš ty mužský nebo jako obecně workshopy jako Richardovi? Třeba konkrétně takový, co dneska zažíváme. Hele, mě to asi pomáhá jako se ohlídnout zpátky do celého rodu a vyřešit některý, jako já nemám moc nevyřešených věcí, já mám některý nevyřešený, já jsem neměl otce od 2 let, takže asi mi pomohlo, Richard mi pomohl pochopit některé věci, které jsem nechápal vlastně, proč mi chyběly a dát to dokupy a tu díru jako zahladit a přepsat, takže to je to, co mě, v čem mi to pomohlo hodně, když jako bych řekl jednu z mnoha věcí. Stačí. A pro koho si myslíš, že to je? Ale protože já to pro jakýho muže? Já myslím, že pro všechny. Já myslím, že jako nejvíc pro ty, kteří mají pocit, že mají to všechno vyřešené. Tak myslím, že pro ty je to jako nejvíc, protože tady spolehlivě zjistí, že ne. Najdou tady ty skrytý? Najdou tady, jo, najdou jakoby ty kostlivce ve skříni, no, což je jako vždycky dobrý je najít v takovým jako chráněným prostředí, že tady je najdeš jako s chlapama, který mají, a zjistíme, že všichni máme podobný ty problémy, takže vlastně spadne ten stud, nejsou tady ženy, takže fakt se můžeme otevřít víc a je tady taková jako důvěra, takže... Musí se člověk bát mluvit, že jo? Jo. Přesně tak, sdíle to tady. Myslím, že na sdílení je to nejlepší místo. Super, díky moc. Pro koho si myslíš, že ten takový workshop je? Pro jakýho muže? Pro takového, který chce se na svůj život podívat jináč a nebojí se. Dobře, díky moc. A nebo se může aj bát, ale musí prostě přijít. Jasně. Tak strach máme všichni, že je přirozený. Spíš to překonat a pracovat sám na sobě. Díky moc. Co ti tyhle workshopy, nebo konkrétně třeba tenhle, dává do života? Co ti to mění v životě? Co jsi uvědomil třeba? No, takže asi takhle. Poukaz jsem dostal od manželky k narozeninám, jako dárek. Když jsem se chtěl podívat, co to vůbec je, jo, za ten workshop, tak stránky byly zablokované, nebo já nevím, nefunkční, nebo něco se tam opravovalo. Takže jsem jel do neznáma. To jsme na tom stejně. No, tak jsme na tom stejně. První, co bylo, tak můj spolubydlící to dostal, já jsem to dostal nejen 3 týdny, před tímhle konáním kurzu, ten to dostal kolega, co bude mít 50 zítra, tak ten to dostal 2 dny před konáním kurzu, jsme na tom stejně, akorát moc se stydí. No a je to tak, když v mém případě 10, jeho 18 let jsme prostě spolu, tak ty ženský furt chcou něco někam posouvat. Něco někam. Něco mění. No a takže doufám, že tady ten kurz nám pomůže ty ženy lépe pochopit, to je stejně celkem takovým a něco někam posunout. Rozumím. Být pro ně víc atraktivnější po těch 10 letech, aby to bylo tak, jak to bývalo jeden, když jsme byli spolu 1 rok, 2 roky a vrátit to trošičku do tohleto období. Super, děkuju. A komu bys to doporučil? Jakýmu chlapovi třeba? No po tom, co jsem tady dneska viděl chlapa, co měl 1,95 m z KCLC a brečel. Nevím, je to nejmladší, tady má kolem 20, nejstarší teda něco kolem 50. To je taková tak nějak ta cílená skupina. A většinou pro chlapy, který ty ženský mají rozlítaný navíc, já nevím, jak bych to řekl, akční ženy, který se snaží pochopit, nebo samozřejmě, když jsou tam nějaký problémy, tak to pomůže třeba ty problémy nějakým způsobem řešit, možná překonat, uvědomit si to, odpustit.
Děkuju moc. Díky. Super, díky. Co ti to dává do života, tenhle ten workshop, nebo ty workshopy, co tady máme? Ale já jsem se dostal k Richardovi úplně náhodou přes jednu kamarádku a hledal jsem někoho, kdo mě prostě řekne, jak to vlastně ty chlapy mají, jak by to mělo být, protože jsem měl pocit, že jsem někam došel, ale že už tam, kde se mi to nenaplňuje. Takže jsem se nějakým způsobem dostal k Richardovi a ten mě ukázal něco, co jsem nevěděl, že funguje, jak to funguje. No a od té doby prostě jsou nějaké 3-4 měsíce, teďka jsem na druhém workshopu s Richardem. Richard je absolutně přirozený, mluví jako člověk, není to žádný silný ezoterik, což my chlapi, co jsme asi víc chlapi, jako potřebujeme, aby to nebylo. Takže k nějaký prány stivolé hledají prostě energie z vesmíru. No. Takže tak asi. Super. A v mém životě, hele, hrozně se mi zlepšil vztah. Mm-hmm. Trošku vím, jak na svou milou, milovanou. A možná i trochu vím, jak na sebe. Mm-hmm. Což je dobrý. Pěkný. Komu bys to doporučil? Jakýmu chlapovi bys si doporučil takový workshop? Třeba konkrétně tento, co zažíváme. Ale já si myslím, že krize středního věku je úplně ideální věc. Většina chlapů to řeší motorkou, milenkou nebo jako novou károu, co jsem taky udělal, ale vydrželo mi to 2 měsíce, pak mě to stejně přestalo bavit jako všechno. Takže mě 47, ale 45 plus je úplně ideální věk, si myslím já, ale jsou kluci tady i 30 letů, 28 let, co jim to něco dává. Ale je to spíš o tom, že ty kluci se hledají v životě, protože nejsou ukotvený nějak, nemají svou dobrou práci, nejsou spokojení se sebou. Hodně tady jsou takový, řekl bych, až někdy ženštělí kluci. A pak jsou tady ty starší pardálové, který prostě asi jsou jako víc chlapy, protože mají víc zkušeností, ale najednou přišlo na to, že nevidí, co dál, co je cíl, poslání. Někdy to zní jako hrozný kliše, ale ono ve finále se nad tím zamyslí, že to asi pravda je. Super, díky moc. Nemáš za.